Dnešní mistrovské utkání bylo prvním zápasem v novém soutěžním ročníku krajského přeboru. Domácí SK Jičín nastoupili proti družstvu RMSK Cidlina Nový Bydžov B. Řekněme si, k jakým změnám v hráčském kádru došlo před začátkem nového soutěžního ročníku v domácím týmu. Takže nevrátili se z hostování v Nové Pace hráči, kteří tam hostování prodloužili. To znamená, že domácí trenérská dvojice nemohla počítat s hráči Macháčkem, Voldánem, Pivrncem a Víchem. Naopak hostování z Nové Paky nebylo prodlouženo hráči Čokinovi a Bažíkovi. Znamená to, že novými tvářemi v družstvu SK Jičín byli pouze dva hráči, a je to Petr Škopán, ročník 82, který přišel z SK Sobotky, a dorostenec Tomáš Haken, který přešel ze staršího dorostu. První minuty nového soutěžního ročníku měly typické znaky prvního utkání, které byly provázeny značnou nepřesností na obou stranách. Přesto si domácí hráči vynutili územní převahu i 6 rohových kopů. Vyložené šance jsme se však v prvním poločase nedočkali ani na jedné straně. Druhý poločas začali výrazně lépe domácí, kteří šli ve 49. minutě nejlepším střelcem loňské sezóny Michailem Vackem do vedení v poměru 1-0 po vzorné přihrávce střídajícího Vega. V dalších minutách jsme se opět gólových šancí nedočkali. Nejzajímavějším úsekem utkání byla poslední čtvrthodina zápasu. Nejprve byl v 66. minutě za poměrně hrubý faul vyloučen hostující hráč, který fauloval domácího kanoníra Vacka. Překvapivě po tomto vyloučení, když hosté hráli o 10, měli i oni více brankových příležitostí. V 76. minutě trestný kop Zicha vyrazil s námahou domácí puš na roh. V 80. minutě na druhé straně si dal skoro vlastní gól hostující obránce Stránský po centru Hoška. Největší šance pro hosty přišly v 86. minutě, kdy dvakrát po sobě brankář Puš zlikvidoval jasné příležitosti hostujícího celku. Předtím ještě v té samé minutě měl z brejku dobrou příležitost Vacek, ale neproměnil. V 88. minutě měl šanci z trestného kopu hostující hráč, ale brankář Puš znovu zlikvidoval, a v závěru zápasu v 89. minutě mohl upravit na 2-0 domácí Škopán, ale v jasné gólové šanci netrefil. Tak skončil první úvodní zápas, u kterého hlavně potěšil zisk 3 bodů a dobrý výkon mladého celku, který se formuje pod vedením staronové trenérské dvojice Matějka Mikolášek.